Nejvíc mě motivují děti a mladá generace. Proto vlastně investuji do startupů a podporuji Neuron. Zvědavost. A taky snaha to, co jsem pochopil, předat nebo vysvětlit druhým. Cokoliv, čeho se bojím. Tak když se něčeho bojím, tak mě to motivuje do toho jít. Tak mě nejvíc motivuje moje vlastní zvědavost, že prostě chci pochopit, jak se svět chová, jak se systémy, které studujeme, chovají. Že to není honba za úspěchem, ale snaha měnit věci k lepšímu. Co mě opravdu nejvíc motivovalo od malička, je nějaký nabourat konvenční myšlení. Že jo? A často to nebylo správně, ale když se to dokázalo, že to ruší nějaký dogma, tak mě to vždycky vzrušovalo. Touha poznávat nové věci a pracovat s chytrými lidmi.